Dámy a pánové, naším dalším hostem je Silva Lauerová. Paní Silva Lauerová je spisovatelka a my se tady občas scházíme, abychom probrali věci související s její tvorbou. A ta poslední mě velmi zaujala. To je sexuální lexiko, nebo jak se to jmenuje? Já bych to tak v žádném případě nenazval. Ne? Tak jak se to jmenuje? Jmenuje se to sexy strategie. Sexy strategie. Ano. No to zaujalo mě. Já jsem vám, mě. Jane, přinesla darem. To jste velmi laskavá, děkuji. Mě to zaujalo už proto, že já jsem tady poslední obhájce práv mužů a v rámci emancipace se na ně úplně nějak zapomnělo. A říkal Ale jsem si... Ale nikoli v té knize. Ta té, kniha je, jste je od nás sice zejména... pro ženy, ale hovoří velice o mužích, že? Ano, já vím, a tady už je krásný, já jsem si dokonce teda udělal z toho sám nějaký výpisky, protože tam, kde to souvisí s tím problémem, kterým se zaobírám, to je to, že ty muži by rádi byli taky rovnoprávní, ale tady ženským okem, pane Olivo, poslouchejte taky dobře. No, já poslouchám. Ženským okem se dá... Mrzí, že jsem nedostal taky tu knížku teda. To mě mrzí. Kuče. Pane doktore, dostanete. Dostanete. Jestli o ní budete ještě stát, až zjistíte, co tam je. Protože já vám teďko tady zacituji, jo? Ženským okem se dá ve světle Darwinovy evoluční teorie na muže nahlédnout jako na vývojový mezičlánek mezi opicí a ženou. Zejména s přihlédnutím k faktu, že muž je při interakci s okolím stále ještě více ovládán instinkty a mnohem méně empatií a tak dále. Spory řeší řevem a zatnutými pěstmi. Drobné slovní rozepře odcházením, práskáním dveřmi či uměle navozenou ztrátou řečových schopností. To je z vaší krásné knížky. Ano. Jak jste dospěla k takový jednoduchý definici muže? Pozorováním. Pozorováním. Ano. Ano, empirická metoda, pane doktore. Ano. Co tomu říkáte, pane doktore? No, mně to jako připadá, že ten muž je vlastně taková malá opice, jako. A to jako je lev a lvíče, tak je opice a opíče. Jako. Opíče. A... Řekni, že jste se jazykově nezapřel. A teď přijde něco daleko horšího. Teďko si dáme kategorie mužů podle tady paní Silvy Lauerové zatím na svobodě. Takže kategorie 1, alternativec ezoterický čeleť vzduchomilní. Ano. Já to přečtu jenom tu vaši charakteristiku, jo? Výskyt, biofarmy, ášramy, vegetariánské restaurace a andělské slety. Signifikantní rysy, bíle popelavá, nažloutlá až průhledná pleť, fixovaný úsměv, štíhlá postava, na nohou sandály či žabky, vlasy různých délek, často dlouhodobě nestříhané. Pane doktore, jako poslední větu máte tenhle bonus. Místo sexu nezřídka medituje. Takže alternativec ezoterický, čeleť vzduchomilní, zvažte sám, já jdu na další. Teda, máte k tomu nějaký dodatek k téhle kategorii? Takhle, pana doktora byste tam asi zařadila, ne? Já ho znám příliš málo na to, abych ho mohla zařadit. Já si myslím, že by pan doktor mohl být dokonce i...
Hodník Pilný. Tam se dostanu teprve. Neradujte se, pane doktore. Výjimečník Charakterní, taky tak docela vypadá. Ale nedělejte teď to najednou. Tak já... Nebudu podlízat. No, počkejte, půjdu na další vaši kategorii. Dříč našedlý, čeleď domácí. Výskyt nižší a střední podnikatelský stav, zejména menší soukromé firmy, OSVČ, signifikantní rysy. V případě, že po návratu z práce či po ukončení denní pracovní činnosti neusne u večeře, je zde šance na poctivě odvedený sex. Po něm obvykle odchází do pracovny, kde do brzkých ranních hodin vyplňuje hlášení a tabulky pro místní finanční úřad. To známe ale všichni, si myslím. Já ne. Ne. Mně to je úplně cizí. Vy taky patříte jen do jiné čeledi. Já si myslím, já na... Já to čet úplně u vytržení, jako jak může žena taky může poznat nebo vidět. Teď je hodník věrný čeledi domácí. Je možno jej zahlédnout nejčastěji po boku své partnerky, dále pak při rodinných nákupech, v supermarketech, v domácích potřebách, na dětských představeních kin, o víkendu v obchodním domě, signifikantní rysy, v české populaci zřídka zastoupený druh, svou ženu miluje a ctí, respektuje jako svého rovnocenného partnera, jako při domácích pracích, tak při výchově společných i nespolečných potomků. Věrnost považuje za něco naprosto přirozeného. No, tak to bych nechal. A teď máme kreativec, chaotický, čeleď, mozkomíšní. Výskyt. Umělecké ateliéry, architektonické a designerské kanceláře, vernisáže, kavárny s vinotékami, nahrávací studia, divadla, filmová studia, signifikantní rysy, do manželství nevhodný, nevypočítatelný, nepolapitelný, nezvládnutelný, sex praktikuje vášnivý a nápaditý, a to kdekoliv, kdykoliv, často bohužel také s kýmkoliv. Tak to je kreativec, chaotický, čeleď, mozkomyšní, umělecké ateliéry, architektonické kanceláře, jo? Prosím vás, jak jste sbírala ty poznatky dlouho? 35 let. Jako koncepčně nebo nahodile? Nahodile. Nahodile. Byla v tom matematika? Ne, my ženy... Ne, čili žádná věda. No. Ne. Váš pan manžel žije na Seychelách nebo kde? Čili... Když se vidíte, tak jste spolu šťastný, ne? Ano, samozřejmě. Jo, ale tak zase tak často... Ale vídáme se často, no a denně, jeme. Ne. No tak, když jsme spolu 24 hodin, nepřetržitě. Když už jste spolu. Ano. No a kolikrát... Ale protože píši, kdybych nepsala, a kdyby mé knihy byly méně úspěšné, tak bych byla mnohem více s ním, že? Teď skutečně, zejména pro promo knihy, jsem v České republice, protože píši v českém jazyce. A on je chudák na Seychelách sám? Je v tomto okamžiku bohužel na Seychelách sám. No, má že tam sám, přítele, nevím, to, nevíme, to je otázka, ale... samozřejmě, já jsem tolerantní žena. Jo, ano. Takhle až? Ano. Takže bych vám poslal nějaký selfiečko s nějakou? Ne, tak... Ahoj, taky. I u těchto věcí fungují jisté domluvy nebo nepsaná pravidla. Jo. I o těch je tam. A jsou tady napsaná ta pravidla? Ano. Přesně. Prosím vás, můžete mi jenom stručně nahodit, tak zhruba to probíhá. Jako nemyslím, abyste to přesně, ale v takovýhle, řekl bych, delikátní situaci, ty pravidla. Hovoříte o delikátní situaci, tedy o nevěře partnera. Tak nějak bych to nazval. O nevěře partnera, o které nevíte. Takže to je si to myslím... situace, kdy jste se právě dozvěděla. Dobře, takže dochází k takový ano. Malý roztežce, co se to děje. Jako. Ano, samozřejmě. Musím si velmi rychle zhodnotit, do jaké míry mi stojí za to, že stropím hysterickou scénu. To vy, ale pro toho muže to pravidlo. Aha, teď pozor, to čili vy jste se dozvěděl o nevěře vaší manželky. Já jsem se dozvěděl, že jste se to dozvěděla. A vy jste můj manžel tady. Já jsem jako modelová manžel, Seychelláček, ale dozvěděla jste se... Že jsem se dozvěděl, že jste se to dozvěděla.
Děláte jako kdyby nic. No tak co mám dělat? Já, nic se neděje, protože já mlčím. V první fázi zkouším, jestli je pravda, že jste se dozvěděla. Vy neskoušíte. Jestliže já mlčím, je ne. Tak vy se tváříte jako kdyby nic. A já jako moudrá manželka mlčím. No a dejme tomu, že jako... Nejsem moudrá manželka. Ne, to pravidlo bychom nějaký chtěli použít, že jste moudrá manželka, ale máte pocit, že bychom to měli řešit, aby jsme nežili jak nějaký naschovávanou. Tak... Ale proč bychom to museli řešit? Proč bychom okamžitě nevěru manžela museli řešit? No tak kdyby došlo pak nějaký situaci. Může ona... to být krátkodobá a většinou jsou to krátkodobé aféry. Dobře, ale přijedete nečekaně na Seychely, ona bude se mnou tam u stolu obědvat. A... To je samozřejmě nepříjemné. Jistě. No a teď já budu dělat, proč bychom to teď řešili? Jako? Ne. Ať si dá polívku a ona zase půjde. Je ne. K této situaci a priori nedojde. Kdyby. Ne, nedojde k ní. Protože toto je vyspělý a moudrý manželský pár. A ten ví, že, nebo já tedy jako vyspělá a moudrá manželka, vím, že nemohu přijet dříve, než jsem řekla. Protože by mohlo dojít k této situaci, kterou oba nechceme. Ano. Stejně tak jako on. No třeba se spletete. Nespletu se. Já přijedu 20. a přijedete 19. Ne, máte blbě hodinky nebo něco? Ne. Náhoda je blbec. Ne. Se mnoha moudrým ženám stalo. Vážně. Ale tak ta základní rada, prosím vás, na tu nevěru takhle ve zralém věku... Nereagovat, pro ženu samozřejmě základní rada, nereagovat hystericky v žádném případě. Čili klidně. Naprosto klidně. Slyšela jsem kloušku, že nás nějak víc. Nebo jak, jako? Já bych se manželovi vůbec o tom nezmiňovala. Vůbec? V žádném případě. A třeba mu na tom záleží, on to třeba dělá proto, abyste z toho všimla. Až toho možná uspokojí. To je skutečně velmi vykonstruovaná situace. Jo. Ano. Já bych řekl každopádně, že je to vztah chorobou proměných. To je skvělé. Dobrý, ne? To je skvělé. Silva Lauerová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Sarubu tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.